Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Hrab. Pan Ondřej Hrab je nejen ředitelem tohoto divadla, ale i iniciátorem tohoto divadla, takže to, že tady sedíme, je z velké části také věcí jeho zásluh a úspěchu. Možná. No ne, to je jistý. Tak když jste vyhrál, že jo, když tady bylo, když si divadlo je Buriana, tak vy jste pak vyhrál konkurs a stala se z toho archa, jaký známe dodnes, mezi tím teda přišli povodně. Takže málem zanikla. Máme tady na to nějaký obrázky. Tohle jsou ty povodně. Tohle jsou ty povodně. Takhle to tady vypadalo přesně před 12 lety. Před 12 lety. Takhle, archa je od kterého roku? Archa je od roku 94, když jsme otevřeli. Ano. Takže teď je to právě na den přesně 20 let. Na den přesně? Ano. Dneska je to na den přesně? Tak ono je to 5. Jo. Června 1994, a no, tak skoro. Skoro, na den, no. Ale a takhle to vypadalo při těch povodních, což v podstatě byl takový konec archy, skoro. To někteří nám vyčítali právě vůbec, že jsme si dali to jméno, že, jo, takhle, že jsme že se to provokovali. Naplnilo, jo. Jo, ale dovedete si to představit, možná diváci by tam viděli, tam je ryska, prostě ta voda byla až po balkon. Až po balkon. Takže... No, jak se to pak dávalo do pořádku? Těžce. No, myslím peníze hlavně. Kdo dal peníze? Peníze, ty přicházely z různých míst. A já musím říct, že vlastně čtvrtina peněz, které byly potřeba na tu rekonstrukci, přišly ze zahraničí, protože my už jsme mezi tím za těch 8 let si vydobili takové renomé, že zahraniční umělci psali svým ministerstvům kultury, že nemají kam jezdit. Jo. A takže vlastně... Takže přišla podpora ze zahraničí, čtvrtina ty částky? Čtvrtina ty částky přišla z Belgie a z Holandska. A tři čtvrtiny? A tři čtvrtiny jsme museli sehnat jinde. No ne, tak a naše ministerstvo vám taky dalo. Naše ministerstvo zrovna moc ne. Co se stalo? Tak to vždycky tak je. No, takže měli jsme něco, tehdy jsme měli něco našetřeného, takže to na to padlo. Něco dala pojišťovna, původně jsme tedy mysleli, že nám zaplatí pojišťovna všechno, ale pak přišla takzvaná zajišťovna a ta řekla, že to vlastně nebyla povodeň, ale záplava. Což takže, nebylo ve smlouvě. Což bylo takovým nějakým malým modrým písmem někde na té smlouvě. Jo, čili když to byla záplava, tak jenom část. No, ono to skutečně bylo, přišlo ze spodu, jo, protože ono vlastně to nepřišlo z Vltavy, jo, povoda... Přišlo to tou kanalizací ze spodu. No. A proto to byla záplava. Proto ještě to mohlo záplava. Být totální provlhčení a to už neproplácejí vůbec nic. Vy tady děláte taky, divadlo je nepatřičný výraz, nebo to sociologický divadlo, nebo jak bychom to nazvali? No, sociálně specifické sociálně divadlo, nebo dokumentární, no, ale to je to, divadlo. No tak, ale oni to lidi nevědí, jak jim to slušně popište, jak tady třeba hrajou bezdomovci. Tak... No... To neznaj. Ale tak nejenom bezdomovci, ale uprchlíci a nebo romské děti, které chodí do zvláštní školy a hrají, tančí skvěle naprosto. No ale že se s nima neřív to naskouší, že udělá se taková? Tak ono, to je úplně jiný přístup. Přístup, jde o to, jde o to, že vlastně ti lidi, že úkolem umělců je vlastně vytvořit jim prostor, vytvořit jim podmínky tak, aby oni se na té scéně cítili skvěle, aby se cítili tak, že mohou se vyslovit. A to je někdy těžké, ale na druhou stranu o to působivější. Nebo tady taky bylo uvedené odcházení, že o Václava Havla? To bylo, tak to víte, tak to je věc, když za vama přijde Václav Havel a řekne, že by rád uvedl světovou premiéru své nové hry, tak řekněte mu ne. No tak řekli mu to suverénně ve dvou divadlech tady. No jo, ale my takový nejsme a nakonec ono se ukázalo, že vlastně to naše divadlo jedině bylo schopno splnit ty podmínky, protože David Radok si vymyslel to, že se bude zkoušet ve scéně 14 dní. Jo, to si bohužel ani Národní divadlo
ani jiné nemůže dovolit. No a tady, když jsi začínal, se pamatuju, ta NAKA, že jo? No. To byla taková událost, protože v kterém roce to bylo? To byl vlastně, no, Tanaka poprvé přijel do Prahy v roce 84 tajně, tehdy to bylo... 80, no to nemyslím, to bylo, já myslím, no, až když byl poprvé veřejně. A poprvé vlastně, když jsme otvírali archu, tak já vlastně, protože jsem ho uváděl v těch tajných představeních předtím, tak jsem si řekl, že samozřejmě, že by stálo za to, aby on byl tím, který tu archu zasvětí umění, tak jsem mu zavolal a říkal jsem mu, že bych byl rád, aby vystoupil, a on říkal, jo, a kdo by ještě to udělal se mnou? Já jsem říkal, no, John Cale, americký hudebník, který měl kapelu Velvet Underground, která sametové podzemí, což vlastně přineslo i jméno, že jo, Američani nazvali tu naši revoluci sametovou. Ano. Z nějakých důvodů, ale podle té kapely vlastně. Takže jsem mu říkal John Cale a on říkal, na toho jsem zrovna myslel. Tak jsem zavolal Caleovi a on říká, a kdo by to mohl být se mnou? Já jsem říkal, Min Tanaka. On říkal, zrovna jsem na něj myslel. Ale oni vlastně se nikdy předtím nesetkali. Takže se setkali až tady na scéně, a protože my jsme dokončili tu rekonstrukci toho divadla den předtím, tak skutečně oni byli ti první umělci, kteří ty prostory naplnili, posvětili tím, zasvětili, nadspali tam nějaké ty emoce, které tam vydrželi těch 20 let. No, ale ono, já se pamatuju, protože byly nějaký plakáty nebo něco, kde on byl v té době zjevením, on byl skoro nahej, že jo? No, nebo byl skoro... tančil nahý. Měl takovej, měl zabandážovaný přirození. Ano. A takovej ten řemínek vzadu jenom. Ne. Ne, to neměl? Neměl. On byl natřený hnědou hlínkou. A vím, že byly nějaký plakáty na to. Protože u těch plakátů postávaly hloučky. Co to jako je za zvláštní představení? Protože na tu dobu to bylo jako... Tak to je pravda. Šokující. Ale vy jste s ním spolupracoval dlouhodobě, nebo spolupracujete pořád? Doteď. Za 14 dní přijede znovu. No. Bude tady vystupovat. No ale vy tam i jezdíte tam. Za ním, že jo? No a tam je zajímavý, to jsem někde četl, že tam, když přijdete, tak on pracuje na poli před během roku normálně. No tak on tvrdí, že to umění, pokud má být poctivé, tak musí jít zpátky ke svým kořenům. A pro něj tanec je vlastně, kořeny tance jsou v zemědělské práci. Takže ten trénink pro ten tanec je důležitý, vlastně, že si ho oddělá na tom místo poli. Místo fitness. Na poli. Prostě a co dělá na tom poli? Pěstuje rýži, pěstuje slepice, čaj třeba, výborný čaj. A on se jako stará na těch pozemcích o ty plodiny, a to je ten tělocvik? To je ta příprava, kromě toho, teda vedle toho vede naprosto náročný a zničující fyzický trénink, který málo kdo vydrží. Vy jste tam byl, absolvoval jste to? Já jsem tam byl, ale ke mně byl on hodně tolerantní. Jo? No. Protože byste tam jinak uvíznul asi. Já bych to jinak asi těžko přežil. No ale co teda, jako bych správně tam měl dělat, kdybych tam byl? Jako... Kdybyste tam jel, tak byste ráno musel nakrmit ty slepice. Ty jeho slepice. To ale nepříjemný potom... úkol teda. Pak, tak je, vajíčko možná... mi dá od nich pak, ale... To byste potom si možná si zasloužíte nějakou tu snídani, to je nějaká hrst rýže a možná to vajíčko navrch. Jo, takhle. A nakrmím mu teda ráno slepice. Ne, potom pak je... Jak poznám, že si něco vůbec zasloužím? No, tak... Třeba kdybych po dvou dnech přišel, že bych papal. A on řekne, ještě ne. Tak on může říct, že ještě ne, jo, protože... Ještě vaše tělo není připravené na to, jo, takhle, aby... on pozná podle těla, když jsem ready. No, dobře, ale takže já bych mu nakrmil slepičky ráno. Kolik jich asi je pár? Asi, já myslím, že takových 500. 500 slepiček? Čiž to je celý dopoledne krmení, ne? No tak to... A tak to jsou kýble, to jsou kýble, jo, to se tam zase... Ne, to jo, zase tak dobře, takže nakrmím 500 slepiček. No a potom pak většinou... Je trénink, kterému on trénink? Říká... Pak je odpočinek, ne? Po krmení. Ne, pak... Buď dostanete tu snídaní, nebo ne, to je taky... Jo, tak je, to si a uvidí. Po té snídaňové pauze je teda ten trénink, kterému on říká MB, tedy Muscles and Bones, tedy svaly a kosti. No. A ten je... To je...
to se skáče různě, různě se běhá po prostoru. Jak dlouho? Asi 2 hodiny. 2 hodiny po tom krmení 500 slepic? 2 hodiny. A to třeba na... snídaní nedostanu, protože zatím tělo není ready? A ještě navíc v ostrým slunci. V ostrým slunci. A vy jste to dělal? Já jsem byl ale mladší. Jo. Já jsem byl hodně mladší. No a dobře, čili když přežiju dopoledne, co mě čeká odpoledne? Když tak ta hrst rýže na oběd, zase s nějakým... Pokud je tělo připraveno. S nějakou zeleninou. No to teda jako... potom se jde na to rýžové pole. Ježiš, tam potom, co jsem jet rýži, půjdu ještě na rýžové. A potom rýžovým poli potom jsou většinou takový cvičení, které jsou hodně takovou, jako řekněme, na imaginaci, nebo na... To blouzním, to bych měl, to bych blouznil hlady a vysílením. V podstatě na spolupráci třeba těch tanečních partnerů. Jakých partnerů? Tam prostě ta je skupina lidí, to nejste sám samozřejmě tam. Tam je, tam je holky a tančíme. Tam jsou jako i tanečnice, ano. A tak to zase takový tábor, docela, že večer to může být docela... Pan Fiala možná taky ocenil. Z celého světa tanečnice. No, tam by měl. No, ale není to ten komfort, co jste měl vy tady. Od rána krmíte zvířata, abyste večer seděl s holkama u rejže, takže to jako... To vaše je takový evropský, já jsem spíš pro to evropský divadlo, ale... Když něco mladí lidi chtějí dělat, tak můžou za váma přijít sem a říct pane Hrab nebo vaší paní, my máme takovýhle koncept, můžou? Můžou. Máme samozřejmě na to určité postupy. Jo? Není to tak, že každý, kdo přijde, protože nakonec archa přece jenom není zase tak velká. Máme 365 dní v roce, z toho 40krát je tady show Jana Krause, takže už potom těch dnů tolik nezbývá. A... Jako... No. Chcete mít 60 hracích dnů ročně, nebo co? No, z 360, 40, tak vám zbývá 320. No dobře, tak, ale jako z toho týdne prostě je to 6 dní, ale tak prostě nemůžeme uspokojit všechny, chci říct. Ne, to já chápu, no, ale vždy, že je možný za váma přijít, je možný za náma přijít. Zajímavý projekt. Určitě, a vlastně my máme takový program, kterému říkáme Archalab. No. A to je vlastně program, který umožňuje mladým umělcům vstoupit do rezidentury. Mm-hmm. Tady, že vlastně mají 2 roky na to, aby si vyzkoušeli, co možná dojde k výsledku, anebo taky ne. Jo, prostě ten mladý tvůrce prostě musí mít právo si vyzkoušet věci. Já vám chci za archu poděkovat. Ondřej Hrab. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.